Holky, já už jsem ve vašem podání viděla lecos, ale tohle mně přijde trochu sebevražedný projekt, když jste se rozhodli, že půjdete do interaktivního divadla s těmi úplně nejmenšími batulaty. Takže koho to napadlo? Tak jsme si říkali, co bychom tak mohli dělat. A vlastně Jirka s tím přišla, že to existuje. Já jsem třeba ani vůbec nevěděla, že něco takového se dá dělat. Tak jsme si řekli, že to prostě zkusíme, že vlastně jsme dělali už lecos. Většinou to byly nějaký těžší témata, takže tohle je taková jako příjemná oddychovka, ale zároveň to není moc oddychovka. Zkouší se to zajímavě, protože vlastně naše první fakt jako zkouška byla už generálka, kde prostě byli lidi, kteří tam přišli s těma dětma, takže se to zkouší hodně nezvykle, stejně jako celá tahle věc. A nikdy jsem tohle neskoušela. No mně to paradoxně přišlo nejhorší s těmi 7 dětmi, protože tam jakmile jedno dítě prostě nespolupracuje, začne nám brát věci a nezajímá ho to, tak je mnohem těžší najít si tam nějaký dítě, který to zajímá a kterýmu se můžeme věnovat. Takže takhle v těch víc lidech mně to vlastně přišlo jednodušší, že tam vždycky je někdo, koho to zajímá, kdo se toho chytne a dává nám to tak jako víc možností. A budete dál s tím pracovat po těchto zkušenostech, jestli to budete ještě nějakým způsobem upravovat právě podle reakcí dětí i rodičů? Tak určitě víme, že je potřeba minimálně lépe poschovávat rekvizity, které potřebujeme, aby nám neukradli. A určitě to bude chtít teda ještě nějaký takovýhle drobný změny po tom, co víme, jak ty děti reagujou. Ten začátek byl hrozně jako, že tam děláte jako hrozně velký obrazy, to bylo jako super. A vlastně, jak jsem takový ADHD, tak samozřejmě čím rychlejší, tím lepší, ale pro ty mrňouse si myslím, že kdyby to bylo ještě 10x pomalejší, takže to je jako v pohodě. Nakolik je to divadlo, anebo to hřiště otevřené. A je super, že ty děti se tam cítili bezpečně, byli bezprostřední. Vy jste to fakt výborně ukočírovali s takovou tou svojí jako jemností a bohorovností.